Tak já to teda zapínám, ale kdyby cokoliv je to na tobě, blik. Veškerou zodpovědnost na zjiště. Zapínaj, zapínaj. My hráme Monopoly. Vydrž. Proč to hraje? Stejně prohraješ. Díky. Aby sa to jeblo v boku, rovno som skončil na strátenom ostrove, ty vole, na tri kola. Díky. Ty čo říkám, proč to hraješ? Pičo. Venuj sa lodím, ty ti do Mile, zales. Ty dojdeš, venuj sa lodím, teď ti idú, dojde Peťo, ten mi rovno povie, ty to ani nehraj do piči, dedečka hraš jak úplný lempl. Že aj ešte aj Vojčkovi nadávam, že hraš jak ty, vole. Tak som ti to neřek. Ale Vojda se dobře bránil tomu. Nahoru Bleku, já vždycky říkám, že jsi skvělý hráč. Normálně mám na nočním stolku letadlovku a hned vedle toho tvoji fotečku. Kokoc, no, normálně, do piči. Vypni prut, Dobře, ale my jsme se tady bavili o dedečku. Určitě si to nedáš jeho fotku k dedečku. Protože dedečka nemám rád a neviděl jsem Bleka hrát dedečko. Tak si to půjde záznamu. Jako, ne, že by, ne, že by... Halo, halo, já jsem stále tu. Máme záležitost. Jinak jakože sorry, ale jako já ti garantujem, že te francouzské dedečka na to budete všetci pískat, keď dojdu v tej formě, v jaké jsou, tak se tady čo budete s tím robiť vy, ty vole. Jo, a zas Milda bude nejhorší, že zas Milda brečí, fakt ti vole. No, no, v té francouzské dedečka to je jakože, to je trest boží normálně na mori. Dobrý, a teďka jako trest boží pro toho, co to hraje, nebo trest boží? No jasné, pro toho, co to hraje, že se zbláznil. Si bez smouku, bez healu, bez ničeho a... A tak si jedeš tu svoji přímku. Tak jedeš 50 uzlů, ne? Jak jdeš 50 uzlů? Na týle 5 jdeš 35, ty vole, halo. Jak to jde, Vítka, desítka jedou 50? No ano, 9 na 10 jsou hratelné dedečka, ale 5, 6, 7, 8 akože doví, to nie. A tak koho zajímá 5, 6, 7 nízký týry? Na zajímá hlavně desítka, jaká bude a nasrat. Takže mi chci říct, že ještě než letadlovka spotne kompletně si enemátský tým, tak francouzský dedečko už ji bude torpit. Ne, ale jakože neubraníš se voči... Neubraníš se voči raketám. Koji, henty dva to berou nějak agresivně, ne? Větší světové turné. Dobre ty. Pojď do Hamburgu, kurva. Tam ne, tam je... Budeš mít hned dvojnásobok? Vynutíte protivníka prodat město, ale... Ale... No jo, no. Tak, pary se schovej. Na čem to hrajete tu sračku na Steamu? Ano, on je zadarmo. Ta hra je zadarma, má asi 500 mega, ty vole. Stačí mať účet na Steame. Pozri sa, ja mu predám Paríž do piče, ono ho rovno kúpi. No ja nemám 500 mega. Ja nemám 500 mega, mám na účte tak 30-40 tisíc, vole. Ježiš, 500 mega voľného dým na disku, ty šulín. Pípajú mi zemiaky, to už je polodina? Vole, ako mi to je hodne veľký autizmus, to co sa vieko. Nemám 500 mega. Ale jo, tak vidíte, to bola som na mne, ešte si zasmát. Nebuď na mne zlej, Mberko. Prečo idú oni dvaja, ty nejdeš vôbec? Ty nehráš? Vole, Mildo, nebuď kurva zas negatívny do píči, halo. Ja nejsem negatívny, ale ty si negatívny, vole, chceš? Ty na mne zlý? Negatívny. Za odmienu otoč tú fotku, tí letadlovky. Za odmienu ti pročistím čakry. Ne, já mé jméno je Vlaďka Samája a můj hlas vás provede následujícím. Ty pičo, to nechceš prostě. To prostě nechceš. To nechceš, jo. Ty ve venku takový chcanec, ty vole. Ale já hodím znova. Venku chčí, lol, to si... dáme si hotel, ne? Počkej, je tam? Dej. Tak, to je jiná věc. Dobré. On je prosím Pražák. Pes, uni, získa, takže získa, utěž, získa. Takže tam vše, jo? Ne, opravdu chci jako svině. Normálně hřmí a padá to. Takže už zase stavíte protipovodňové zábrany? Jo. Což znamená, že deskama zabijou okna, vole. Kurvy. Hovada, jinak... Na zdraví a dobře. 50% zlova na nájem, dobré. Dobrý den. Kam narval ten světový šampionát? Do Paríža? Sviňuch. Co to je za hru, Bleku? Pošli odkaz, ne? Monopoly, vole. Ne, voláš to business tour. Jděte přímo na město pořadající světový šampionát, díky. Ne, fakt?
kam budeš teďko jezdit v takovým dešti? Ty pičo, za 700, hej. A já mu skočím na Chicago. No lol. Tak to si chala nějak zarobil teraz. Ty vole, no tak. A to ještě můžeš znova hádzať, hej. Doufám, že padnem do Paríža. Ne, na Prahu. No a do Prahy nejezdí, tam je kopr. Tam jsou divní lidi, já to Slovák nemá peniaze na to, aby koupil Prahu, nevrite. Vole, tam má teď peniaze, vole, tam bude kupovat jak divá, vole. Proč by ji kupoval Slovák, i vládne, vole. Vole. Pozri sa. Ona jumpne na Vegas a hodí si double, aby mohla skočiť na Prahu ešte k tomu, hej. No to si robíš normálne, prdel. Tak títo dva to dobre zaudeli teraz. A tebe dá nájem za 33 na polovicu. Low. Jakože... Kohy, zase sa budeme musieť spolahnuť na Hamburg. Zase nás poťahajú Nemci. No fakt, nerob si prdel, ty vole, jakože... Minule sme tu vymaxovali Berlín na 3 milióny neviem koľko a 3 kola po sebe na to. Míču, no. No a 3 kola po sebe na to vstúpili, takže... Kráňové okruh sme tiež prehrávali. No oni majú dobré pozemky, ty krávo, hodne dobré ten okruh. No, nebyť toho Berlína, tak je v Európe klid. A pozri sa, určite tam mal Hamburg, sedlak, že použil zlatky, hlado. Kohy sa strátil na ostrove, ja idem za ním do piči, no tak. Dávaš 200 klácku nebo házime? Ja budem házať, čak ja nemám 200 litr na to. Next tak hovorím, či vlastne niečo aj vlastním na tejto mape ja. Jo? Čo? Bonding? Ten postavil hotel vo Vegas. Dobre. Dobre on. Hovno. Žiadne výkupné. Pozri sa na tú sviňu. Nemohla napaliť do toho Hamburgu? Haló. Šance. Zbúrajte mesto. Ooo, dvojnásobný nájom. Tak, teraz sa čakám v Hamburgu. Koľko? 50 tisíc hneď. Dobre, povedz mi to, čo je toto za hlas. Ty vole. Mi šlapnem, no poď teraz do toho Hamburgu už, poď tam. Ty vole. Môžu mať monopoly z Tokia a Lyonu, ty vole. A my z hovna. My máme sice jedno, ale... Pozri sa. Hodíš pár a rovným zaplatíš. To sa oplatí. Kohy nezabudni do Las Vegas. Dobre, Dubaj. Pekne, pekne. Co sa stane ve Vegas, to zostane ve Vegas. Čo zostane ve Vegas, až ti to končí hru. No poď aspoň do New Yorku, ty vole. No, díky, konečne. Nemá naplatený nájmu, hej. Lol. A to táto pani vlastní Paríž, Vegas, Chicago, Prahu, Granadu, Šangaj, Kýpr... Hen ten druhý má len dva pozemky? 3. LOL. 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 Táto je lovata. Polo G in this. No poď do Hamburgu, kámo. Poď aj ty. Poď aj ty sa trošku vyhádzať z peňazí. A trvá mu to. Trvá mu to. Je tam Hamburg. Máš zlatky, ty sedlák? Nemáš, čo? HA! Ja som to hovoril! Proste, hovoril, 1,4 mega, ale koľko, chýba mu len 400. No čo má? On má Seviu, Benátky a Sydney, tak predá čo Seviu s Benátkami. Aspoň budú lováky bleku. No je ono, takto to máme radi. Inak my hráme rýchlo hru, ty vole.
A v kolika hráčů se to dá hrát? 4. Aha. Ty děláš kozy? Čo? A jakže se to jmenuje? Monopoly. Business Tour. Tak jak? Business Tour. Musel se stavnout na Paříž, bleku. Business Tour sa to volá tá hra. Jak? Business Tour. Urba, držte hubu, keď mu to hovorím. Business Tour. Vieš čo Business Tour? Business. Normálne po anglicky napíš Business Tour. Business Tour. Je to free to play. Má to, hovorím ti, 540 mega bajtov. A celá hra. Takže po druhé, co som išiel po nám Paříž, to je to. Do New Yorku. Dobrý. Nemáš penízky? Prodávej. No, kohy, ale oni vyhrávajú na počet asi oni, ne? Ty, počkej, no. No, ty si dal tú rýchlu hru. Neviem, či náhodou tá ružová furt nemá vacej peniaze, ono má Paríž, Prahu. Kočičáku, mám si to nainstalovať taky a podrtíme trochu. Áno. Ja som sa na to chtěl jenom podívať, jak to vypadá proste. Jasné, ty vole. Veď o to nám práve, ja som povedal, že toto by som hral na miesto Marble na streame, ne? Cože? Ve 4 hlidech. No a čo? A těch zbylých 200 lidí? Ani nemyslíš? A já jdem do Paríža, super! Ty mi to vysvětli, jak ti tu budeme chodit s druhýma účtama, vole. Počkej, Bleku, a to zní jako good blowjob. On by si dal Marble, tam by se vybrali ti 4 první, nebo 3 prostě, kteří by hráli s Blackem. Kokot, já z Paríža skočím do Prahy? No to si robíš, piču. A pak by si... To dají tady tohleto, ty a vítěz bere ľudí. Aha! Hodil jsem trika za sebou. Haha! Tak kámo, já jsem trika za sebou hodil pár, takže ma to vyjebalo na ztratit dostat a nemusíme platit v Prahe 570 tisíc. Dobre. Dar. Ahoj. Ahoj. Dobré ráno. Já jsem Milda. Čau. Ej, ten má toho strašně málo, když zaplatil poplatek. Tyve, to je chcane zvenku, ty vole, to svorovaně pterodaktyl samej. Čo? Pterodaktyl? Jo. Ja som vedel, že vy Češi vy ste divný, ale pterodaktyl? Počka, vy nemáte na Slovensku pterodaktyly? Chvala Bohu, nie, ďakujem pekne, my sme trošku ďalej v tej... Kde tu žiješ? My sme trošku ďalej v tej... Nevšimne si, oni nevie, co je to pterodaktyl, oni tam žiadne... Miller, víš, čo to znamená po slovensku, poď? Poď? Pelete. Já to vím. Já to mám na jazyku. Já to mám v hubě. Miller už jel v Google, Wikipedii, happy čo, hejde, no. Ne, já si teďko nespomenu, ale určitě už jsem to několikrát slyšel. Už jsem to slyšel hodněkrát, pojď. Ježiš, worty, pičo. On má vyplatí, oni mají, aha, oni mají monopoly, ty vole. Keď za 6 minút sa to ešte môže zmeniť. No. Je to si ty. My by sme potrebovali kurva ten svetový šampión nadať na Hamburgu, vole. A, tento? Počkej, Emo, kde to už vydala nejby? No Tokio alebo Hamburg, ale Hamburg. Dostaje to Hamburg, poď. Za 2 mega, poď. Koľko tam? 2,3, ešte idem ďalej. Dobre. Do New Yorku idem. No. Dobre. No poď do Hamburgu, kámo. 2,3 mega, už to čaká. Poď, ty ružový. Ty máš toho veľa, ty aspoň predáš. Poď. Ty psedlák, hnusný. Ty kompiste na svetový šampionát. Vyberte miesto. On vyberá miesto, kde sa bude konať. Do Vegas. To není ono. 3 milióny za Vegas. A hentem dúfam, vstúpi aspoň na Hamburg za to. V Berlín, Londýn, čo? Čo? Je potřebovali 1,4. Ty vole! Tak to je v piči New York, ne? Ale bolo New York alebo Berlín? Berlín. Berlínom pali. Áno. Už mi to píše. Díky. Zemetrasenie by zničilo mesto, ty pičo. No, teraz plat nájom. Vydrbanče. Ja mám prachy, musí prodávať. Práve nám odebali jediné monopoly, čo sme miesto za pol mega, díky. Lol, monopoly si odebali. Tak odebali ho aj nám, takže už. Prečo platí tebe? Ježiš, to je tvoje?
No ty vole. Já beru nic. No to je třetí, no. Vážně. Dole na Prahu. Hm. To je jako no vidíš, výlet do Prahy je drahá věc. To je vlastně po druhé, co jsem... Ne, ne, ty piča zase na Paríž, no tak. Bože to pr... To kolko dáváme hen tomu za tu Prahu a ten Paríž? Malíky, to jsme mu odevzdali 1 100 000, ne milion. Hm, ani milion ne, ale to je pohodě. Ne, 800, 900, 930 tisíc, no. A nemusel skupovat. Jak na 4 minuty do konca? No super, tak mám další Lyonu, paráda. Láďo? No? To si stiahol hru alebo trenky? No, kurva si trenky. HA! To je... To je stoko. Oh, vy ste mistří quiz? Zničte jednu budovu protivníka. Mimo hotelu. Normálně přitom. Mimo jo. Hotelu. Paříž, ne? Paříž nebo Praha? Mohl jsem asi ten Lyon, ale to je jedno. Keď mu to neodpalí celé mesto, tak je to furt jedno. To ale hentaj. To by se nainstaloval business tour, podívej se na něj. No, že konečně. Taky mě teďko tady to vyskočilo. No, však konečně. Ten type kúpi Madrid, ne? Lebo mu tam nenapadne, padne rovno kocka na Madrid. No. Dobre. A ona už se blízká, kdybych náhodou z ničeho nic zmlčel, tak jsem asi dostal bleska sem. Právě jsem vstupil na Las Vegas. Do píče. Nevadí, my budeme na tebe vzpomínat, dobrém. Kolik tam je? 3 miliony. Rovno jsem zbankrotoval. Dobré. Hezký. Hezký. Vybavené rovno. Rovno z fleku. Akože. Hm. To budu skovat na ztracenou, stačí, že jsme to nedali za těch 10 tisíc. Já jsem ti to povedal. Zakupí ti město, lebo rovno bude mať oné. Monopoly ďalšie a hlavne 30 sekúnd do konca, to už ani neprekúpiš. Vytrpší mu na poplatku agentúru. Hen ten, čo má len Seviu, hej? To mali na tej druhej, to by som si kúkol. Tá, čo vlastní celú mapu. Ešte si jumpnem do New Yorku, ne? Hm, no, tak vlastne vyhrali by aj tak. By teraz udiela tretie Monopoly z New Yorku, alebo Madridu, alebo Pekingu. Hm. Ale, mne to strhlo, jo. Ne, rovnako. No dobre, tak kto to máte, tak môžeme hrať spolu.